máte 5 gyroskopů, je to jenom o rovnováze, jo. Vlastně tady, to je pěkný. Teď se jenom řídítka, vlastně to jak se nakloníte do zádu, do předu, tak to jede. To nemá žádný motor? Má jakoby ty gyroskopy, vlastně jsou paní baterkama. Takže vlastně, jak se nakloníte. To je vtipný. To přece já nemůžu udělat na nějaké. Žádná brzda, žádná páčka. Člověk v tom musí mít určitou jistotu, že? Kterou jakmile získá, tak má tendenci machrovat. A zase jí ztratit. Tak to jsou taky první pocit, jinak to považuji za naprosto geniální vynález. A ideální na projížďku po městě.